Jedním z nejatraktivnějších pavilonů v zoologické zahradě jsou vodní světy. Pavilon představuje prostředí tropického deštného lesa a živočichy žijící ve vodě nebo vázané na vodu. Základem pavilonu je původní budova terária, která sloužila veřejnosti od roku 1964. Ve druhé polovině 80. let se začal charakter expozic v pavilonu postupně měnit. Některá menší terária v hlavní hale pavilonu byla přebudována v tzv. Tropickou řeku, což je vzájemně propojený systém 7 různě velkých sladkovodních tůní s tropickými rybami a plazy. Tropická řeka dnes představuje nejstarší expozici, protože v letech 1998 až 2000 byla část pavilonu komplexně rekonstruována, a to jak v části expoziční, tak i v zázemí. Změnil se i celkový ráz budovy, která byla v 90. letech 20. století o několik metrů rozšířena. Obvodové zdivo bylo zvýšeno o 2 metry a původní sedlová laminátová střecha byla nahrazena klenutou střechou z polykarbonátu. Ve vchodovém zádveří je umístěna společná expozice plazů z tropické Asie. Mimo gekonů obrovských a agam vodních zde pozornost upoutá především pár krajt tmavých, které se v zoo i pravidelně rozmnožují. Z tohoto prostoru se vstupuje do menší haly pavilonu. Zde se na pravé straně v 10 teráriích představují menší druhy různých plazů a obojživelníků. Téměř v každém teráriu je umístěno více druhů živočichů, kteří většinou pocházejí ze stejné geografické oblasti. Na levé straně této haly jsou 3 mořské nádrže o celkovém objemu 21 000 litrů. V nich se představuje společenství živočichů korálového útesu. Odpovídající kvalitu vody zajišťuje výkonný filtrační systém, který je umístěn ve sklepě. Volným průchodem se vstupuje do hlavní haly pavilonu. Vpravo začíná první z nádrží tůní, Tropická řeka. Po této straně za sebou dále následuje dalších 6 tůní s nestejnou výškou hladiny a s rozdílným objemem vody. V poslední tůni je hladina vody 135 cm vysoko a objem nádrže je asi 30 000 litrů. Celkem je v tropické řece asi 60 000 litrů vody a o její kvalitu se stará v zázemí umístěný filtrační systém, který je kombinací biologického a mechanického způsobu filtrace. Teplota vody je udržována na 25 stupňů Celsia. V tůních žijí různé druhy sladkovodních tropických ryb, vodních želv a v největší je umístěna i skupinka kajmanů hladkočelních. Po levé straně této haly je umístěno celkem 5 velkých terárií. První je věnováno anakondám velkým, v druhé žije společně více druhů želv a leguáni zelení. Třetí terárium, kde žijí 2 páry krokodýlů, tomistom úzkohlavých, které zoo pořídila jako mláďata v roce 1989, je největší, má celkovou plochu asi 100 metrů čtverečných, 2 bazény a prostorné skladiště. V následujícím teráriu je chována skupina novoguinejských varanů. V posledním nejmenším teráriu v hlavní hale žije pár varanů martencových, nenápadných a vzácných plazů ze severní Austrálie. Nad hlavami návštěvníků ve vegetaci probíhá skupina jihoamerických drápnatých opiček, tamarínů pinčích. Zde procházka končí a po opuštění pavilonu přes východové zádveří se ocitáme před výběhem antilop nedaleko pavilonu slonu. Ještě si podotkněme některé chovatelské úspěchy naší zoologické zahrady a konkrétně vodního světa. V roce 2002 se podařil odchov kajmana hladkočelého. Byl to první odchov v české zoo a druhý v České republice. Dále se v roce 2004 podařil odchov varanů martencových, což byl druhý odchov v Evropě. V roce 2002 se podařil odchov želv uhlířských, první odchov v české zoo. A v letech 2003 a 2004 se podařil přirozený odchov krajt tmavých. Z dalších parametrů vodního světa. Zastavěná plocha pavilonu činí 1200 metrů čtverečných, výška 6 metrů a vnitřní teplota se pohybuje v rozmezí 24 až 28 stupňů Celsia a relativní vlhkost vzduchu mezi 70 až 100%.
A nyní si pojďme detailněji popsat jednoho z živočichů zde vystavovaných. Bude to krajta tmavá, z řádu šupinatých a z čeledi krajtovitých. Dožívá se věku až 50 let. Žije v lesnaté i v odlesněné krajině, často v blízkosti řek. Vyskytuje se i na horách. Typ biotopu ale není vyhraněn. Živí se převážně ptáky a savci. Dospělí jedinci jsou schopni usmrtit a spolknout i levharta nebo menšího člověka. Krajta totiž může dorůstat až 7 metrů. Žijí samotářským způsobem života. Rozmnožování probíhá tak, že samice naklade až 60 vajíček. Během inkubace o ně pečuje, v závitech těla je zahřívá, chrání je před predátory a případně i vlhčí. Mláďata jsou již zcela samostatná a líhnou se za 2 měsíce od snůšky. A zajímavostí je, že péče o snůšku je u plazů velkou vzácností.